Vážení příznivci moderní architektury, vítáme vás u nás v Metodickém centru moderní architektury v Brně. Mnohem raději bychom vás přivítali na vernisáži výstavy, která se ovšem nekoná tak, jak jsme byli dosud zvyklí, ale museli jsme ji přesunout do virtuálního prostoru na webové stránky Vily Šťastny www.vila-šťastny.cz. Vy nakonec vidíte, že nejsme ve výstavním sále, ale v naší přednáškové budově. No a rádi bychom vám uvedli výstavu o architektech Lvu Kurčovi a Stanislavu Topkovi. Výstavu, která je tedy k dispozici online, pro vás připravili Vlasta Loutocká a Petr Svoboda. A tímto bychom vás rádi z tohoto překrásného areálu Vily Šťastný pozdravili a výstavu vám trochu přiblížili. Možná na začátek by se hodilo říct, co a jak způsobilo, že výstava vlastně vznikla, kdo byl tím hlavním iniciátorem. Úplně na začátku za námi přišli Michal Doležel a Robert Václavík, oba sokolové. Michal Doležel se věnuje historii Sokola a dlouhodobě mapuje historii sokoloven. Robert Václavík je architekt a v poslední době se zabýval plány na obnovu sokolovny v Bystřici nad Pernštejnem. No a těhle dva pánové přišli s tím, že dva architekti Lev Krča a Stanislav Tobek byli velmi významní, ale vlastně se o nich dnes téměř nic neví. Nás to docela inspirovalo, podnikli jsme drobný výzkum. Při té příležitosti jsme narazili na paní Silvu Smutnou, která je, a teď doufám, že to řeknu správně, praneteří Lva Krči, zároveň je to etnografka muzea v Bystřici, pardon, ve Velké Býteši. No a díky ní jsme se dostali k rozsáhlým materiálům z pozůstalosti Lva Krči, ale i dalších lidí, například k plánům, no a s tím už se pracovalo velmi, velmi dobře. Asi bychom měli začít tedy s těmi našimi hlavními hrdiny, architekty. Vlasto, kdo to vlastně byl Lev Krča? Já si dovolím takovou drobnou nadsázku. Mně se zdá, že Lev Krča byl takovým prototypem možná ideálního hrdiny. Je to možná drobná nadsázka, na druhou stranu přátelé, příbuzní na něj vzpomínají jako na člověka velice poctivého, veselého, svědomitého, který nikdy nesklamal. Měl řadu úžasných zájmů. Na prvním místě to byl sport, byla to samozřejmě i architektura. Byl vášnivým amatérským fotografem a dlužno říct, že tedy za druhé světové války se zapojil i do odboje, což v podstatě se mu stalo osudným. Byl tak trochu Brňák, protože studoval na brněnské průmyslové škole a potom přešel do Prahy. Absolvoval na Akademii výtvarných umění u profesora Josefa Gočára a zapsal se v podstatě jako vynikající student. Ta jeho vášeň fotografovat a sportovat ho přivedla do řad Sokola. Najdeme o něm řadu článků v Sokolském věstníku, protože sportoval. Byl to dokonce rekordman, takže ty jeho výsledky v těchto věstnících najdeme. No a v podstatě ta vášeň fotografovat ho přivedla i na 10. všesokolský sled, kde se v podstatě v roce 1938 stal autorizovaným fotografem celého sletu. Byl to fotograf asi, který miloval reportážní fotografii, protože to nadšení, entuziasmus těch fotografií přímo čiší. Kdo byl vlastně Stanislav Tobek? No, rozhodně to byl Krčův spolužák. Potkali se už na průmyslovce v Brně, mimochodem na brněnské stavební průmyslovce, tedy dávno předtím studovali třeba Loos nebo Hofmann. Nicméně stejně tak jako Krča i Tobek studoval na Gočárově speciálce. Po škole krátce pracoval v ateliéru Jaroslava Fragnera, ale s Lvem Krčou a ještě s Jaroslavem Kinclem se dali dohromady a vytvořili společný ateliér. Ten ateliér pracoval vlastně jenom do let asi 36 nebo 37. A potom se ti architekti osamostatnili. No a zdá se, že se jim docela dařilo, že všichni měli zakázky, ku podivu i v době protektorátu byli poměrně aktivní.
Tobek stejně tak jako Krča byl sokolem, byl sportovcem, také se zřejmě angažoval v odboji, což my teda víme až z rozsudku o mnoho let později. Velmi toužil potom projektovat samostatně, nicméně po druhé světové válce se mu to do značné míry stalo osudným, protože to samostatné projektování ho přivedlo až do vězení na Pankrác, kde byl součástí takzvaného baso projektu, projektoval přímo ve vězení. No a ani toho neodradilo k tomu fungovat samostatně, protože z vězení se dostal v době uvolňující se atmosféry 60. let, kdy bylo možné zakládat architektonická družstva. Takže Tobek založil a vedl slavný ateliér 13, což bylo družstvo architektů, vlastně rozprášené v době normalizace, kdy potom pracoval pro Pragoprojekt, což byla vlastně jeho poslední projekční štace. Co je trochu zvláštní, my k Tobkovi nemáme zdaleka tolik informací jako k Lvu Krčovi, tam se nepodařilo získat nějaký souvislý archivní materiál a doteď nám třeba chybí jeho fotografie, takže rád bych vyzval kohokoliv, kdo nás třeba teď sleduje a má fotografii Stanislava Tobka, moc bychom o ní stáli. A přestože jsme vyspovídali pamětníky, třeba Vladimíra Šlapetu, který v Tobkově ateliéru byl, nebo třeba Petra Kajela, který začínal právě v ateliéru 13, tak s fotografií nám nikdo nepomohl. Já už jsem zmínil ateliér Kincel Tobek Krča. Jak to vlastně bylo se začátky spolupráce těchto Gočárových žáků? Pravděpodobně tím, že byli kamarádi, tak se dobře snášeli, byli to sportovci, jak už jsme tady řekli, a byli to taky experimentátoři. V Vítkovické železárny v době po hospodářské krizi nabízeli levně ocel. Ocelové konstrukce jako skladební materiál se jevil architektům jako velice vhodná konstrukce pro urychlení a zjednodušení staveb, i bytových. Takže se do toho pustili, udělali patent, patentovali si tuto konstrukci, napsali články do odborných časopisů, například do časopisu Stavba nebo Architekt, a domnívali se, že tyto konstrukce budou mít velký úspěch. Nebyli jediní, kdo experimentovali s ocelovými konstrukcemi. Zmínil si tady Vladimíra Šlapetu, tak jeho předci, bratři Šlapetové, s těmi konstrukcemi experimentovali rovněž, ale pouze teoreticky, kdežto kanceláři Kincel Krča Tobek se podařilo uvést tu konstrukci dokonce do života. Postavili nejprve letní vilu pro Maximiliána Záveského, což byl ředitel Pražské zemské banky. Byl to nadšenec, obdivovatel moderní architektury. Nakonec jeho dcera byla vynikající architektkou. Projektovala stavby do pražské kolonie Baba. A mimo jiné navrhovala interiér na Barandovské terasy pro bratry Havlovy. Takže tam ta konstrukce se uplatnila poprvé. No a pak následoval dům s ordinací pro obvodního lékaře Josefa Železného v Jímramově. Tam se zase spojilo to, že oba pánové, tedy i Krča, i Železný, byli amatérští fotografové. To je pravděpodobně nějakým způsobem přátelsky spojilo a naladilo. A odsud máme velice zajímavou kolekci fotografií, která dokumentuje v podstatě průběh celé stavby. Tak to byly jejich experimenty. Ale nutno říct, že Krčovou srdeční záležitostí byly sportovní stavby. Věnoval se sportu nejen prakticky, ale teoreticky. Na všechny svoje zájezdy vozil tretry, taky na studijní cestu, o které určitě teď promluvíš. Je to tak, ty sportovní stavby byly určitě srdcovou záležitostí jak Krči, tak Tobka. Lev Krča tak vlastně vyprojektoval takové vzorové typy stadionů pro obce různě veliké, od 2 000 po 10 000 obyvatel.
Budovali také stadiony v Ostravě, ve Vítkovicích nebo třeba v Brně v Králově Poli na Srbské ulici, což se asi docela málo ví. No a patřili k těm sportovním stavbám taky Sokolovny, třeba v Domažlicích nebo v Bystřici nad Pernštejnem, nebo dostavba Orlovny v Novém Městě na Moravě. Spoustu těch Sokoloven vyprojektovali, ale vlastně nikdy se nepostavila, buď neuspěli v soutěži, anebo třeba jenom nebyly peníze na stavbu té Sokolovny. No, ale na ty sportovní stavby se architekti a hlavně teda Lev Krča hodně připravovali. Už tady padla zmínka o cestě do Německa. Ta se odehrála v září v roce 1937, ale Lev Krča tam mapoval sportovní stavby hlavně proto, že rok dříve byla v Berlíně letní olympiáda, takže vlastně v Berlíně byly ty nejmodernější sportovní stavby, jaké si svět dokázal představit. On se setkali se správci těch sportovišť, mapoval, co fungovalo, co se ukázalo, že třeba nezafungovalo přesně tak, jak to bylo plánováno. A skutečně ty sportoviště, tak jak je tihle architekti navrhovali, tak byly dělány tak, aby tam bylo myšleno úplně na každý detail. Ta studijní cesta byla podniknuta právě kvůli stadionu pro vítkovické hutní těžířstvo nebo dneska vítkovické železárny. Ale zdá se, že posloužila tedy i pro všechny ty další stavby. A proto možná není divu, že spousta těch stadionů a Sokoloven slouží až do dneška. Takovou zcela specifickou záležitostí, to teď tedy přejdeme zase k úplně jiné záležitosti, tak byl vůbec ne sportovní, ale spíš rekreační areál u Orlické přehrady, u obce Vystrkov, který byl navržený v tom už zmíněném BASO projektu. Čím se zabývala ty, tak poprosím aspoň o pár slov, protože to je málo známá a opravdu velmi zajímavá záležitost. No, to je taková opravdu velmi málo probádaná kapitola z dějin projektových ústavů. BASO projekt vznikl nebo byl založen někdy zhruba kolem roku 1952. Ten rok vypovídá o situaci, která tehdy v Československu byla. Byl založen v podstatě na základě podobenství s podobnými ústavy, které tehdy vznikly v Sovětském svazu. Tam se jim říkalo šarašky. A v podstatě to byl specializovaný technický útvar či ústav, který vznikl pod ministerstvem vnitra. Byl to vězeňský ústav, vznikl a byl veden v přísném utajení, takže proto se ty zprávy o něm velice těžko získávají. A byli tam koncentrováni odborníci, konstruktéři, architekti, inženýři, prostě specialisti ve svých oborech a tam projektovali zase v přísném utajení, proto ty plány a ty práce, které odtud vyšly, prakticky jsou bez autorství, protože tamto autorství bylo velice nepodstatné a to, co o nich víme, víme jenom od pamětníků nebo z pozůstalostí. A je to opravdu taková kapitola, která by si zasloužila širšího mapování. Domníváme se podle časových souslední a právě podle těch vzpomínání pamětníků, že Stanislav Tobek během svého věznění, a já jsem zapomněla říct, že ti vězňové byli vesměs odsouzeni nespravedlivě na základě vykonstruovaných procesů, zejména na základě takzvaného rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví, což byl pojem, který se sice ujal až později, ale už tehdy ta jeho podstata existovala. No a vypadá to, že právě Stanislav Tobek se právě připojil k té velké skupině těch, kteří projektovali již zmíněný Vystrkov. Já možná jenom doplním, Stanislavu Tobkovi přišili ještě jeden trestný čin, kromě tomu toho rozkrádání, a to by bylo vyzvěračství, protože u něj zřejmě v rámci domovní prohlídky našli americkou vysílačku ještě z dob druhé světové války.
Takže tohle to je vlastně důkaz, že i Tobek se zapojoval do odboje. Bohužel tu americkou vysílačku vlastnil pořád, takže na něho přišli ještě s tímhle trestným činem, odsoudili ho původně na 10 let, pak mu ten trest zkrátili na 7 a odseděl si polovinu. No a během té doby, tedy jak jsem říkala, se zapojil do těch projekčních prací. Vrátím se k tomu Vystrkovu. Asi ta myšlenka vybudovat nějaké rekreační zařízení pro tehdejší představitele komunistické strany Československa a vlády a eventuálně pro zahraniční hosty zase měla svůj původ v Sovětském svaze, kde se ujali tzv. Dáči pro prominentní představitele režimu. K nám ten termín přišel v termínu chata, což je trošku zavádějící a úsměvné, protože v podstatě se jednalo o velmi luxusní vily. No a v tom areálu se jich objevilo 15, zároveň se společenským zařízením a ze sportovišti. Všechny ty vily reprezentovaly přesně tu architekturu, proti které tehdejší režim brojil. A byly to velmi výjimečné stavby. Prioritu tam měla stavba samozřejmě pro Antonína Novotného, která byla na nejvyšším místě s nejkrásnějším rozhledem a nejlépe, řekněme, až sochařsky propracovaná. Ale to jsme možná odbočili do takových méně šťastných kapitol naší historie, byť zajímavých. Takže možná si spíš řekněme, co tito dva architekti reprezentovali pro vývoj naší architektury a čím se v podstatě zapsali, proč jsou pro nás dneska výjimeční. Takže zkusíme takové rychlé shrnutí. Studovali u Josefa Gočára. Gočár prošel řadou období a skončil u funkcionalismu. Tobek s Krčou tak vlastně ve funkcionalismu začínali, ale ten jejich funkcionalismus je takový střídmý, přestože u nich najdeme pásová okna, hodně používají sloupy, ale ty jejich domy málo kdyby se daly nazvat, že jsou domy na sloupech. Používali poměrně pokročilé technologie, vždycky šlo především o funkci, ale tam, kde to nemělo význam, tam bez problému použili třeba valbové střechy a ne ploché střechy. Žádné zadání pro ně nebylo málo významné, skutečně se všem zakázkám věnovali velmi důsledně a promýšleli je do posledního detailu. A tu vlastně moderní pokrokovou architekturu přinášeli z metropolí do menších měst a obcí. Často na těch malých městech to byla vůbec první železobetonová nebo první funkcionalistická stavba, která tam byla postavena. Co nelze vůbec opomenout, tak je jich teda vášeň k atletice a ke sportování. Ta místa, kde ty stavby stojí, tak tam často tihleti architekti chodili sportovat, ale zároveň se často ty stavby nějak váží k sportu a taky k přírodě. No, naprosto mimořádný byl jejich patent domů s ocelovou montovanou konstrukcí. Oni si původně představovali, že to velmi zlevní výstavbu a zrychlí výstavbu, takže si rodinný dům bude moct dovolit i ten, kdo si to dřív dovolit nemohl. I na těch menších městech to byli především právníci, lékaři, takže úplně levné bydlení to nebylo, ale přesto ten počin byl mimořádný a řada dalších architektů na tom potom dál stavěla, ať už to byl. Já bych možná si dovolila ještě doplnit. Ta ocelová konstrukce a vůbec tento typ byl zajímavý tím, že to v podstatě byla skládačka. Montovaná ocelová stavba nebo skelet konstrukce bylo dobré stavět ji za poměrně slušného počasí, aby nezrezavěla, to je logický. I když ten dům Josefa Železného, který jsme tady už zmiňovali, byl stavěn v létě, kdy velmi pršelo a předtím předcházela tuhá a velmi sněžná zima. No a do té velice rychle a jednoduše postavené skládačky se už jenom vložily lisované desky, jmenují se solomit. Já jsem si napřed myslela, že to je chyba tisku, že to je sololit, ale ne. Solomit je speciální materiál lisovaný z řezané australské slámy, který plní nejen funkci zdiva, ale také funkci tepelně izolační a akustickou. No a pak už stačilo jenom osadit okna a dveře, omítnout a bydlelo se.
Snad ještě poslední zajímavost, kterou bych zmínil, jsou organické tvary. Na rozdíl třeba od už zmíněných bratrů Šlapetů, tak organické tvary u Krči a Topka jsou takové nenápadnější, často jsou spíše v interiéru nebo jsou vidět ve tvarech teras. Nicméně je to vždycky taková finesa, která ten dům zase dostane na o něco vyšší úroveň. Měli bychom asi říct, dokdy je výstava přístupná, minimálně do letních prázdnin na webových stránkách Vily Šťastny. Můžete si prohlížet jednotlivé panely v PDF-ku. Teď už si tedy budete moci prohlédnout i video. Těšíme se na to, že si výstavu prohlédnete. Srdečně vás zveme, no a doufáme, že třeba uvidíte výstavu i jako výstavu, která bude viset v naší výstavní síni, že se ta situace, která dnes panuje, trošku uklidní. Těšíme se na vás.